Dobrý den, tady Margita. Nahrávám na přání zase další video pro Bártu Černíka, pro jeho kamaráda. Jo, jmenuje se Vítek Borůvka a posílá krásný pozdrav. A aby se dával pozor na zdraví taky, jo, protože je mladý. A já se k tomu připojím, ano, připojím k tomu. Taky posílám od nás tady z Věčný krásný pozdrav pro toho Vítka Borůvku. A opravdu, ať se váží toho, že je mladý a že je zdravý. Ať se nedělá blbosti v životě taky, jo. Každý mladý člověk musí nějak hledit na to, aby byl zdrav taky, protože život je krátký, krásný, ale krátký, ano. Takže ještě jednou posílám krásný pozdrav, hodně zdraví, přeju teda obou už, jo, nakonec. A Margita Stehlíková, naschledanou.